Tak zdravím vás, teďka z Drážďan je 10. června 2016, asi tak 8 hodin večer a jsme tady před hotelem Kempinski, kde se koná letošní shromáždění Bilderbergu. No a přijeli jsme teprve před chvilkou, takže v tuhle chvíli tady je možná, nevím, tak 20-30 lidí přibližně. Ale rozhodně už jsme tady viděli některé známé tváře, které můžete právě znát z těch různých, především anglicky mluvících nezávislých médií, třeba Luka Rutkovskýho z VR Change nebo anglického novináře Charlie Skeletona. Určitě časem objevíme i pár dalších zajímavých jmén. A jak už jste viděli na některých předchozích záběrech, tak tady jsou v podstatě taková velmi jednoduchá, ale za to velmi, velmi solidní bezpečnostní opatření, co znamená silné ploty a betonové záterasy. A takže i díky tomu tady není potřeba příliš mnoho policistů, kterých je tady dohromady v dohledu nebo kolem třeba tak 15 plus minus. Plus teda několik policejních aut, ale mají tady samozřejmě v okolí toho hotelu, v okolních ulicích připraveny záterasy na zítra a na pozítří, kdy tedy myští aktivisté ohlásili velké akce na blízkých náměstích, takže těžko odhadnout, kolik lidí tady bude, ale Podle zpráv, co se šíří po internetu, tak by jich mohlo být i několik tisíc. A je tedy jasné, že Německo je v současné době velmi, velmi důležité pro budoucí osud Evropy. A tedy mnozí Němci si to velmi dobře uvědomují a zcela jednoznačně nesouhlasí ať už s oficiální politikou německé vlády a Angely Merkelové, tak i s tím, co se děje tady na tom Bilderbergu a co se ta skupina Bilderberg snaží dělat. A takže je velmi pravděpodobné, že to shromáždění jako vždy nebude nějakým způsobem narušeno a že bezpečnostní opatření budou velmi důsledná, ale je taky dobré, že spousta lidí tady dá najevo, co si o tom myslí. Takže s dalšími zprávami se zřejmě ozveme až zítra.